Holky a kluci, dneska to bude odezírání zertů. Připomínka, naše sluchátka jsou nové a velmi hlasité. No takže to jsou tyhle takový zelený sluchátka a tady na mobil takhle budu pouštět písničky. No, tak Třeba můžeme ti začít. pustím nějakou rychlou, já nevím, třeba... Ben Kristoven třeba. Ne, Bruno Mars třeba, musím jí to dát na. Trošku jistý. Co slyším i já. Ty jsou hodně hlasitý, jo? No, můžeš. Tak třeba... Počkej, ještě to není hlasitý. Heďa! No, můžeš. Guma. Zubař, Guma je na gumování. hubatka, Guma je na gumování. Guma. Pepa je na gumování. Ne. Guma. Guma. Zubař, G-U-M-A. čert, Koukej mi na hudbu. G-U-M-A. Gabrina. Chápete to, lidičky? Guma. Počkej. Si to víc? No. Guma. G-U-M-A. Guma! No, guma, ne, musíš to říct celý. Guma je na gumování. Guma je na gumování. No, tak první kolo máme za sebou. To nejde vůbec slyšet. A jdeme na další kolo. No, tak můžete. Ještě ne, počkej, písničku. Ne, počkej, ještě nehraje. Ještě mi nehraje, musím si to dát na hlas. Počkej. Já slyším tu hudbu. I just wanna wake you Ale up. nekřičte. Co jsi říkala? Že tak nemáš křičet. Jo, počkej, já jsem... To nejde slyšet, že jo? Co? Už něco říkáš? Ne, jenom, že to nejde slyšet přesto. No, tak můžeš říkat teď. Pencil case. Nahlas. Pencil case! Jde. Ale nemůžeš poslouchat hudbu, musíš mě. Pencil case. Pane Bor. Pencil case! A nemůžeš se takhle hýbat, nech toho. Pencil case. Nech toho. Pencil case! Pane Bor. To už jsem říkala. Co? Prezident? Počkej, to bude teď jenom tajný chvilku. Hele, No. to už si řekla po druhý ten Pennywort, takže ještě jednou řekneš a takovou plátnu. No, tak dál. No prostě, pencil. Prezident. To si řekla zase po druhý. Chceš? Mám změnit otázku? Otázku? No. Slovo, ne. No tak to je jedno, no. No, můžeš i větu nějakou. Teď to posunu. Ale nech to. Amálka měla 3 jablky a Petr měl 1. Kolik měli dohromady? Já nevím ani, co mluvíš, jak je to hlasitý. A Kvop. já jí to trošku změním malinko o 1. Až 20. Počkej, teda, Uklidni se a nespívej to, že ti fláknu. uklidni se a neprovokuj mě. No ale to nej... Tohle nebylo to slovo, to jsem ti řekla, aby ses uklidnila. Aha. A nemůžeš... No tak, poslouchej. Amálka měla. Malinká maminka. Ticho, ještě nemluv, Co? ještě nemluv. Až ti A pak mi ukáž takhle. No. Amálka měla. A nemůžeš si to zacpávat. Co? Amálka měla 4 jablka a Petr měl 1. Kolik by to bylo dohromady? Řekni příklad. Počkej. Maminka umyla
mi to. Ne, to fakt ne. Amálka Měla. měla 4 jablíčka. A Petr měl jenom jedno. Kolik bylo dohromady? Řekni A prosím. 5 měl Honzíček. Kolik bylo dohromady? Jedno měl. 7 měl. Jedno měl Petr. Ano. No ale ty musíš jít třeba... A vypočítat to. Ne, ty musíš jít Eh, 4 plus... Počkej, kolik? 5 jablíček nebo 4? 4, 5. Ne, 4. Kučo. 5. To nemůžeš. No, takže to To budu já. bylo těžký, Ale to hele. si musela říct tohle, koukej se. A první bylo pencil case. No tak počkej. Bylo to takhle. Amálka měla 5 jablek a Petr měl 1. Chápeš? Ale ty si musela říct 4 plus 1 je 5. Co? Rovná se 5. Jdeme na další. A já pustím tu jinou písničku. Je to nahlas. Dej to na hlas! Stačí! Jo. Ne. Takže... Mě baví. Ty. Teda. Tím, že se budu sama sebou a být tebou, tak se klidím. Tak. Má být. Tak to má být. Tak to má Tohle nechám. Takže... Ale nech tam tu písničku. Nech tam tu. Nech mi tam tu. Ale nezvi. No tuhle. No, takže... To písnička. Ale nemůžeš to zpívat. Ty mě slyšíš. Co? Nestem. Hej, počkej, ty nemůžeš to Ale zpívat. jo, já tam zpívám. Včera. Řekni vejdr. Včera. Počkej, ticho teď. Já slyším jako tu hudbu a ty to zpíváš. No můžeš. Včera. Má být. Poslouchej mě. Včera jsem vyráběla sobu. Zma jsem se papír. No tak to má být. Ale To má nespívej. být. Má být. Já to nedám. Včera. Ale já Poslouchejte na mě. Včera. Prostě to nejde. Včera jsem vyráběla sobu. Včera jsem měla velký průjem. Ne. Včera jsem Pít. Já dneska cítím, že se budu sama sebou, každý tebou, tak se klidně. Včera jsem vyráběla. Včera jsem pokakala. Včera jsem A ty jsi vyráběla. měla otázku. Ty jsi měla dlouhý slovo a ty máš malý. Má být. Chápete jí? Bla, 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 bla. Já myslím, Hele, tak to je super video. Hele, včera jsem vyráběla sobu, vyráběla. Včera si vyráběla džuky. Sobu. Co? Sobu! Včera jsem vyráběla průjem. Sobu. Co to je? Ještě se mě Co to je? ptá, co to je. Sova. Jo, počkej, vypla. Jo. Změnila se mi písnička. Slyš- Jo, včera jsem si vyráběla hvězdy. Nemusíš řovat a je to sobu. Včera jsem si vyráběla hvězdy. Sobu. Včera jsem si vyráběla Sobu. čepici. Sobu! Počkejte. Nepiš to! Oči!
můžeme jít na další. Tak takový. A už můžeme jít na další. Takže. Aničce bylo 8 let a koupila si klobouk za 8 korun. Chlubila se s ním a všichni závidí. Co? Aničce bylo 8 let. A už nevím. Bylo 8 let. Koupila si klobouk. Kubovi Klobouk. Luboš. Klobouk. Není to jméno. Co? Není to jméno. Není to jméno? Koupila si. Je to kulatý. Já Taky to nakreslím. Ale já to moc neumím. Sakra! No. Nevidím nic. No teď. Tady. Koláč! Já to neumím kreslit, to mi moc to nejde, ale z tohohle úhlu to jde vidět. Hodem! Řeknu ti to Řekni slovo. Takže. To si uhádla, že jí bylo 8 a tak. Slovo! Tak jo. Mám velký řasy. Co? Počkej jenom teď, nevím otázku, jo. No, slovo řekni. No. Mám velký řasy. Co? Mám velký řasy. Řasy. Ale ne. No, tak teď já. No tak to už asi bude konec, protože to trvá 12, skoro 13 minut a půl. Takže to by bylo pro tohle video všechno a ahoj! Ahoj.